Náboženství ve starém Římě silně vycházelo zejména z řecké, ale i z etruské mytologie. Jedná se o polyteistické náboženství, jehož praktikanti uctívali tisíce božstev, duchů a nymf. Tomuto velkému počtu nepomáhalo ani to, že někteří vládci byli po jejich smrti jmenováni bohy. Hlavními bohy byly v Římě Jupiter, v Řecku Zeus, Juno, v Řecku Héra a Minerva, v Řecku Aténa. Významnou bohyní byla i bohyně Vesta, v Řecku Hejsta, bohyně rodinného krbu a jeho ohně, který nesměl nikdy vyhasnout. Římané takto převzali a adaptovali mnoho cizích božstev, co ale zůstalo stejné, je božské sídlo Olymp. Naopak naprosto originálním římským bohem je například Janus, bůh vchodu, začátků a konců. Jsou pro ní typické dva obličeje, které symbolizují změnu. Na počátcích římského náboženství byl původním bohem i Mars. Ten byl považován za boha zemědělství, přírody a ochránce Říma. Jeho role se ale postupně vyvinula v boha války a římský ekvivalent boha Area. V římských domácnostech hrály velkou roli ochranná božstva a duchové. Většinou se jednalo o duše zemřelých, často předků dané rodiny. Dělí se na lary a penáty. Larové střeží místa nebo obydlí, zatímco penáti chrání svou žijící rodinu a potomky. Ti jim před každým chodem obětovali kus jídla. Náboženství v Římě zastávalo i úřednější role. Nejvýznamnějším sborem kněží bylo Collegium Pontificum. To mělo na starost svátky, veřejné obětování, zasvěcování chrámu a další náboženské záležitosti. Členy byly pontifikové, flaminové kněží zasvěcený jednotlivým bohům a vestálky služebnice bohyně Vesty. V čele kolegia stál Pontifex Maximus. Ten byl nejprve vybírán z řad pontifiků, později ale tento úřad zastával císař. Jištení provozuje augurové, ti věštili hlavně z letu a chování ptáků, jejich výklad měl velký vliv ve státních záležitostech. Nejdůležitějším a nejzákladnějším rituálem bylo obětování. Nejčastěji obětí byla zvířata jako vepři, ovce nebo skot. Méně krvavé oběti zahrnovala víno, kadidlo nebo květiny. Oběti se odehrávaly před chrámy a na veřejných prostranstvích. Soukromé oběti probíhaly u domácích svatení, zvaných lararia. Velmi důležitými náboženskými prostory byly Forum Romanum. Tam se nachází například chrám Venuše a Romy. A Pahore Capitol. Tam podle pověsti zasvětil Romulus chrám Jupiterovi. Jednou z nejzachovalejších antických památek je Panteon. Chrám zasvěcený všem bohům. Mezi římské svátky patřil například Saturnálie, významné oslavy na počest boha Saturna, Luperkálie, oslavující plodnost a pastevectví, Matronália, svátek na počest bohyně porodu Juno, Luciny a Liberia, chlapci vstupující do dospělosti. Velkou součástí těchto svátků byly hry lodi, které zahrnovaly dostihy vozotajů, gladiátorské zápasy, ale i divadelní představení. Přechod od tohoto polyteistického náboženství ke křesťanství trval stovky let. Křesťané byli v Římě pronásledovaná menšina, než ho přijal císař Konstantin I. Ten ho také jmenoval římským úředním náboženstvím, tak se křesťanství postupně rozšířilo po říši. Náboženství v Římě ovlivňovalo římské tradice a hodnoty, každodenní život i války. Jeho odkazu si můžeme všímat například v pojmech, které používáme a svátcích, které slavíme.